said, if you love me, show me that you love me. Prove to me that you love me. Co na hlavě? Kde to tady je? Kde to tady je? Já myslím na sebe krém, používám teda tady ten krém od Laše. My máme ve škole Team Week, což znamená, že vlastně se neučíme, ale že pracujeme na jednom projektu. No a já jsem ve skupině vlastně s lidma, prostě který jako moc neznám, takže ten projekt dělám sama. Kdybych nesledovala Ferryho, tak o té politice, tak o tom nic nevím, protože prostě oni to furt mění, furt tam jsou nějaké nové opatření a on sám z toho šílí, takže aspoň se připadá, že nejsem jediná. Momentálně je 11:30 a já jdu to prvé snídat. No to jsem ještě jednou radši. A dám si meltovej. Ahoj. Už tohle se vypadá prostě divně. It's been one night. Tady mi včera přišlo About You. Ono je to takhle ve obrovský krabici. Já jsem dala pryč to víko, takže proto to nejde vidět. A každopádně přišly mi hezký věci, takže doufám, že to je nějaký oversize tričko. A pak nahoře, už to nahoře, bych to včera zkoušela. Pak tady tu, já nevím, jestli to vůbec můžu ukazovat, ale asi jo. Pak tohle tu klučičí mikču, gap jenom prostě. A ona je lehoučka, já jsem to, že bude trošku tlustší, ale aspoň třeba jako na léto. To je super. Já bych vám mohla třeba ukázat, jak dělám projekt do školy, takže... Tak, tady jsme v tom programu a jsme teda ve škole. No a teď to musím vymyslet, co budu dělat, takže samozřejmě, co budu mít. Momentálně je 12:45 a já už mám 90% toho videa hotovýho. A myslím si, že to bude hezký. Já vám můžu ukázat, jak to začíná. George Floyd repeatedly told the officers that he could not breathe after an officer knelt on his neck. Dobrý, a pak mluvím já. Já jsem chtěla říct, že z toho projektu jsem dostala jedničku, takže mám strašnou radost, jelikož jsem do toho dala spoustu času a spoustu práce. A já mám za půl hodiny hodinu s tou učitelkou, takže já si půjdu dělat nějaký oběd. Ale upřímně, my to máme to do pátku a jsem ráda, že jsem udělala tolik práce, protože když to třeba budu mít hotový zítra, tak pak prostě čtvrtek, pátek. Čauky, it's a free days for me. Právě mi skončil poslední Zoom. A je 14:30. Dneska jsme dělali tohle packet. Já miluji, jak mluvím úplně jako bez života, jak kdyby... Mě ta hodina právě zabila. It's all pain in here. O Evropě, takže... Tak, já jsem strašně unavená. Já přemýšlím, že si půjdu třeba lehnout tak na 20 minut. Když to bude i tím počasí, prostě jak je zataženo. To je depresivní, takže... This is going to sleep. Done. Beauty. Je to hotový, ochutnáme. Máte plný ruce. Tak tohle poslouží. Podívám se, co dělá Jolča. Co děláš? A nemluvím. Já to chci ukázat na video. Chci to ukázat? Jo, chci, protože
Já vždycky uče říkám, ať to někam dá, to, co ona maluje, protože vážně maluje hezky. A ona nikdy nechce. Tady mám takhle, prostě, tohle to nakreslení. Co to tady hraje za písničky? Z Ninjago. To mám v pozadí. A tady teď kreslím tu holku, která tam půjde. No úplně hotový, mu tam asi nepůjde vidět. Jo, jde to tam vidět. Ono se to tam bude zasekávat. Si otevře deštník. No jo, jo. A teď dělám ten deštník. No. Tak až to budeš mít hotový, tak mi jde vidět a já to natočím. Tohle to kreslím 3,5 hodiny, ještě jsem tam měla teď 3, co se mi neuložilo. Ty jo. Tak pa. Takže já jsem právě dotočila stories pro About You. A já jsem vymyslela takový outfit, protože mi přišly moje vysněné boty. And I'm gonna show you the shoes. 3, 2, 1, teď. Takže, that's just what I wanted to say. Jsou to asi nejlepší boty, které jsem kdy v životě viděla. Vzala jsem se na sebe takový outfit, že vypadám jak kluk. A já vám ho musím ukázat. No, jsme po tom oblečení. Je to jasný? Ne, jsme po tom oblečení. Běž zpátky. Běž zpátky. Excuse me, ale nevypadám tam jako kluk. Nebo vypadám tam jako holka, která třeba skateuje. You know. Když jim ležíš na oblečení, dochází ti to? Když budeš na YouTube a uvidíte tisíce lidí. Chází ti to? Asi nepamatuji, jak na mě kouká. Takže stories máme dotočený, teďkon to jenom musím všechno dát do programu a dát k tomu můj hlas, trošku nějakou písničku. A taky si musím uklidit celý pokoj, nebo já bych chtěla uklidit si skříň, protože kdybyste viděli moji skříň, tak je v tom hodně oblečení, který nepotřebuju. Ne, možná si půjdu dělat kafe. Kind of in the mood for a coffee. A tohleto trička je z About You. A jakoby... Kinda like it. Je úplně takový jako šatičky. Právě můžete mít jako šaty v létě. Wow, yes! Chceš mi co říct? Já si pak musím šít na nějakou školu. Takže já si teď budu dát na sebe tepláky, protože na sebe dám tepláky. We're done. Jinak jsem si teď strašně oblíbila jednu TikTokerku, jmenuje se Riley Hubatka. So I love her, já vím, tam se jak vypadá, je strašně krásná. Uč se. No. No uč se. No učím se. Uč se. Tak jestli si pamatujete Jerryho jako štěňátko, tak takhle vyrost. No, už se strašně zlobili. Ne, Jerry, ne, ne! On nahoře nám vždycky se vyčura. Počkej, zůstaň. Ne, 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 nebudeš nikdy čurat. Ani na záchodě. Čural se mi na koberec minule. Přijde to normální? Pojď, vezmu Falka. To jsem tady taková psí maminka. Jdeme, jdeme, oba dva jdeme. Jdeme. Tak. Dobrý. Děti máme. Zdobě, baby. Zdobě. Adel Barista 2020. Tak. Minule jsem tam dala smetanu a ona se nějak jakože zcucla. Říká jsem tak? Nevím. A bylo to vážně nechutný. Hodný děti, zůstaňte. Já už jsem dlouho, jestli jste sledovali moje vlogy z karantény, tak víte, že jsem si furt dělala takový ty banánový lívance. No tak se vám jenom chtěla říct, že jsem je už dlouho nedělala. Celkem bych si dala nějaký lívanečky. Pomícháme. Poc
kluci, ahoj. Já se možná půjdu sednout ven, když to tak vidím. Tam hezky počasí. Tak. Tady jsem měla projekt do školy, ale myslím si, že už jsem si udělala i... Jo, tady About You. Ahoj, mimi. Tak tady si posíláme airdrop videa. Ups, Juka jsem na to. Tak. Tak. Počkáme. Takže chtěla bych vám ukázat, jak já pracuju. Tady má mamka make-up, já tu sedím takhle na zemi. Mám tu nabíječku na notebook a piju tu kafe. A takhle já pracuju. Já prostě si nemůžu sednout jako normální člověk ke stolu a tu prostě sedím na zemi. A tak. Ty outfity už mám poměrně sestříhaný, jenom to musím trošku jakože namluvit. A pak vám začnu stříhat vlog. Ale pak taky musím něco do školy. Musím si udělat make-up jenom tak jakože na to stories and I kinda like it. Better. Takže už tady mám stories na haul, který teďkon teda budu vydávat. Udělala jsem si čajík a momentálně teda pracuji na škole. Mám tu úkol z historie a ještě úkol na marketing, takže to musím udělat. Tady mám svíčku. A pak asi si půjdu lehnout, ono už je 10:45, takže myslím, že tak za půl hoďky budu mít hotový. Doufám, že jste si vlog moc užili a já teda budu teď příští týden točit asi nějaký zase další vlogy, protože za prvý nevím, jak bude ta karanténa trvat. A za druhý budou prázdniny, takže nebude žádná škola, nebude žádný stres. Tak doufám, že se vám tady ten vlog líbil, mějte se moc hezky, budu se na vás těšit, že videa. Ahoj!